Stojíš na dně jezírka kultivovaného vesnicí a začínáš se vynořovat, aby ses podíval, co je na návsi. Kvůli čemu tady zjevně ti vojáci jsou a čemu třeba se brání nebo na co útočí. Vynořuješ se nahoru a vlastně ve chvíli tvá hlava opustí hranici jezírka, tak vidíš na tu náves. A tam si všimneš, že mezi tím vy dva a ty sedíte v lesíku kousek od jezera. Já se ještě předtím, než zjistíme, co se stalo Borgašovi, zeptám, jestli máte něco v plánu. Jestli chcete něco dělat. Vím, že i Vistria se modlí, respektive sedí na své duchovní lavičce, ale zajímalo by mě, jestli vy dva máte během Borgašovy nepřítomnosti nějaký plán. Já mám věc, na kterou se chci zeptat. To znamená, ve chvíli, kdy ona medituje, tak my přece jenom, protože se známe zatím nejlíp z celé družiny, tak jako poodstoupíme. Víš, Van Holdene, jednu věc vám přece jenom musím nechat. Líbí se mi, jak si své heretiky označujete tou krásnou jizvou na obličeji, aby každý mohl poznat, o co tady vlastně jde. A víš, Augenzitajne, to není naše značení, to je... To byste ale měli. Nemyslím si, že to je úplně dobrý nápad značit si naši heretiky, protože našim heretikům se to dost často moc jako nelíbí. A nevím, jestli si to všiml, ale někteří ty heretici nám docela slušně pomáhají. Jakékoliv jejich umění, jakákoliv moc, pakty s démony a ďábly nejsou nic proti dovednostem říšského vojáka. Výcvik, Van Holdene, výcvik, disciplína, strategie. To jsou věci, to jsou přednosti opravdového vojáka. Žádné pakty s ďábly a démony. Z toho nikdy nic dobrého nevzešlo. No, podívej, konkrétně co se jí týče. Tak to je něco jako bojový zranění, víš? Je to právě z bitvy s tím klíčníkem. Bylo to dost hnusný. A ne tak vlastně kvůli tomu klíčníkovi samotnému, ale kvůli tomu, že jsme tam měli ještě jednoho z nás. Našeho kamaráda. Padlý druh. A kéž by padlý, ale zradil. Zrádce. Ti jsou nejhorší. Celou dobu jsme ho měli za jednoho z nás. Celou dobu. Já jsem mu věřil od začátku. A víš, co on udělal? V ten okamžik, kdy se rozhodovalo, jestli klíčník nebo my, tak doslova bodnul tam Borgaše. Myslím, do krku to bylo. Jo. Z ničeho nic, stojíš takhle, tvůj druh ve zbrani vedle tebe. Víš, jak je to, bok na bok, prostě kryjete se, štíty a teď jeden z vás přijde a najednou máš jeho díku v krku, zabudnutou. Strašný. Já jsem se ho snažil přesvědčit, ale jako by se zbláznil, úplně zešílel. Možná ta Maedras, tady ten démon, nebo jak to nazvat, ho pomátla. On se úplně zbláznil. A nebo to v něm bylo celou dobu. Já už pořádně nevím, čemu mám věřit. Tady ty hrátky bohů jsou mi hodně vzdálený a možná opravdu je to nejlepší, když si to řeší lidi sami, bez toho, aniž by se do toho bohové rozumím. Takhle vkládali. Prožil jsem něco podobného, když jsme se svým regimentem lovili čarodějnici. Ovládla jednoho z mých mužů. Pověsili jsme je oba. A taky možnost. No, pokud se nám někdy třeba podaří ho chytit, opravdu by mě zajímalo, co na to řekne. Je to ale zvláštní jizba. O jaké zbrani? To je magie. Další heretik! Jo. Ten náš kamarád totiž byl kněz toho stvořitele Sargasse, světla, co já vím, jak si zrovna vybrali, že se pojmenujou. Byl jeho kněz, ale musím ti říct, že dokázal opravdu zázraky. Je mi to jasné, když se paktuješ s démony. Nerozumím, Van Holdene, proč se zahazuješ s takovými pod lidmi, kteří nevěří ve vlastní dovednosti. Nevěří ve vlastní sílu. Tak jak ty věříš v říši,
Oni věří, že to, co je vede správným směrem. A dokáží vést jiné lidi, dokáží nadchnout vesnice, města, celé národy k tomu, že to, co dělají, je správné. Ty opravdu poměřuješ říši a víru v démony. To jsem si teda myslel, že jsi větší koumák. Nemůžeš to poměřovat počtem lidí, kteří v to věří. Ale sám víš, že víra, ať už je to v něco nadpřirozeného nebo mimo naše chápání, a víra v to, že ten stát nebo to, že ta vaše říše funguje správně, je velice mocná věc. Budiš. Věc však, že ani jeden z tvých přátel by se neměl vydávat dále na jich. A pokud ano, nedrž se jich. Zalituješ toho. Neboj se, vím, jaké přátelé si vybírat, aspoň tedy to posledního týdne jsem si to docela myslel. Ale osud určí mou cestu. Přátelé si musíš umět vybírat, o tom já něco vím. V tu chvíli Borgaš, mezi tím, co se děje tento rozhovor, tak ty stoupáš a konečně vidíš, co na tom náměstí je. A všimneš si, první, co zaregistruješ, je velký počet lidí. Na druhý pohled zjistíš, že mají kolem očí podlitiny a zastřený pohled. Vypadají, že se spíš komíhají a ano, zhouba. Takhle působí. Na třetí pohled mezi nimi najdeš několik, řádově 6-7 takových, kteří vystupují z řady. Vystupují z řady svým vzezřením, protože máš pocit, že za jejich očima je víc inteligence, víc, jak to říct, života. Uh-huh. Víc z toho, čím byli. A zdá se ti, že jsou strategicky rozmístění mezi všemi těmi ostatními. Dokonce ti přijde, že kolem něčeho stojí. Jsou to stoly. Oni je hlídají před tebou. Já to vůbec nedopadlo. Je taky ne. Něco jako, je to marné, neuchráníte je. 70 životů. Stoly. Před tebou chrání hromadu stolů. Tak o tom ten příběh je. Stolo genocida! To tam musíme dát pak do těch zpětných epizod. Genostolicida! Genostolicida, to řeknu teda jinak. Stolicida! Jsou tam stoly. Ty jsi ještě řekl tak jako dramaticky. Jako prostě velkolepá věc. Stoly. Jsou to stoly. Tam prostě čekáš nějaký artefakt nebo nějaký nestvůry, ale... A ty stoly se třesou, když tě spíš tě víc. Nevinné. Ještě... Jo, IKEA. Tak jo. To mě dostalo. Dokonce si všimneš, že jsou obklopení okolo trojce stolů, na nichž leží další postavy. Nicméně dvě. Na tom třetím stole nikdo není. Vidíš, že na těch dvou, na kterých někdo leží, tak ty postavy, co tam jsou, tak mají kolem rukou řetězy, ale řetězy ve stylu, že jsou opravdu jako zamotaný skoro až. Ten třetí, který je tam jako poslední, tak ty řetězy jsou spadlé na zem, jsou roztažené, vidíš na nich krev, která potom vede kus jakoby dál do ulice. A ta zhouba, včetně těch strategicky rozmístěných, tak opravdu stojí vlastně na té návsi a vypadá to, jako kdyby ty stoly jako obklopovaly. Tak to si zjistil tu chvíli. A ti těch strategicky rozmístěných, oni mají zastřené oči nebo nemají? Hoď si na postřeh. Dva. Jak už jsem říkal, to jediné, co dokážeš poznat, je, že za jejich očima je víc inteligence. Uh-huh. To, jestli jsou zastření, to, jak moc jako reagují na ten zbytek, to bohužel s tím, jak odsud vidíš, a jaký máš před sebou to panorama, tak to nepoznáš.
A poznám, jak vypadají ti lidi, co jsou na tom stole, ti svázaní. Ty seš, hele, ty máš takhle vodu tak. A ty stoly jsou takhle, takže ty jako vidíš, že tam visí končetiny, vidíš ty zamotaný řetězy, vidíš, že jeden je urvaný, krev, všechno tohle, ale to, kdo leží nahoře, to si nejseš úplně jistý. Mohl bych vlézt ven z vody a jít někde jako podívat blíž? Nenápadně samozřejmě. Hele, můžeš se o to minimálně pokusit. To znamená, budu asi po tobě chtít nenápadnost nebo skrývání. S čím to chce? Nemám ani jedno. Takže... Je to obratnost, tím pádem. Máš nula. Aha. 7. Vážný kluk. To jo, no. Vynoříš se z vody. Asi v místě, kde tě ještě neviděj. A začni se plížit podél domu. Vlastně snažíš se dostat co nejblíž. Snažíš se dostat vlastně tak, aby jsi na ně viděl. Ale ve chvíli, kdy vlastně bys měl opustit to bezpečí těch domků, tak si všimneš, že jeden z těch strategicky rozmístěných, tak se otočí tím směrem. Spíš jako do tvého směru. V tu chvíli se zhruba 8 zhoubáků, řekněme, těch prostě ovládných vesničanů, synchronně otočí taky. To má, kouká teď na tebe 9 lidí, nebo kouká do prostoru, kde seš, protože jsi se hned schoval. Uh-huh. A víš, že tam sledujou. Uh-huh. Takže se otočili na mě, když jsem chtěl jít blíž. Ano, vypadalo to, že jak jsi se prostě plížil dál, jak jsi asi nevěřil té moci stvořitele, kterou si obdržel od Ivistrie, a prostě ji prolomil asi nějak. Možná jak byla daleko už. Tak nemáš pocit, no. Prostě vypadalo, že jsi udělal první krok vlastně na otevřenou plochu a oni se otáčeli a ty jsi se teda schoval v tu. Mm-hmm. Já si mi ukážu. Dobrá. Vystoupíš. Mhm. Sledují tě. Ten jeden teda. Budu teď hrát toho jednoho, ten tě prostě sleduje. Mm-hmm. Já na ně zkusím promluvit. Co tady děláš? Moje vesnice. Jsi nepřítel trpaslíku? Děláš další nájezd spod zlatí? Já nejsem nepřítel, nedělám žádný nájezd. Já jsem si přišel pomoct. To je zvláštní. To se nám ještě nestalo. Ne. Pamatuješ si trpaslíky na medvědech? Ano, každý trpaslík má svého hruga. Jsou to neuvěřitelné bestie. Samotný hruk vydá za dva své jezdce a máme s nima už dlouholeté problémy. Já jsem trpaslík námořník. Připlavil jsem se po moři. O takových jsem nikdy neslyšel. Já jsem zase neslyšel na těch medvědech. Zajímavé. Můžu tě něco zeptat? Ano. Co to tady hlídáte? Pardon, ale on se zeptá, jestli znám trpaslíky na medvědech a pak řekne, já jsem o nich neslyšel. Já jsem řekl, no. Pardon, ale mě to je dobrý náhodou. Já jsem neříct, že jsem o nich taky jenom slyšel. No jasně. Kdo tam je v těch řetězech, nebo proč to tady hlídáte? Protože... Je to důležité. Pro koho? Já... Pan Skellen. Zde má důležitý úkol. Já pracuji pro pana Skellena. Ale my se tu bráníme pouze. Čemu? Nepříteli. Kterému? Přepadá nás někdo venku. Přichází si tady pro naše... Pro naše. A má takový meč, na kterém má... Klíč? Ano! A proč se mu nebráníte? Bráníme. A jak? Bojujeme. S ním? Pomocí... Bráníme. Pomocí čeho?
Vy jste nám pomohli, že? Tam v lese. To jsme byli my. Ano, já to vím. Mně to řekl... přítel. Řekl ti to... Malikus? Malikus. Ano, to by mohlo být jeho jméno. Malikus. Kdo je v těch řetězech? Jeden z nás. Ale proč tam je? Důležitý. Mocný. Můžu se tam podívat? Ne. Proč? To povoleno. Řekl jsem ti, že pracuji pro pana Skellena. Nepracuješ. Teď už jo. Nepracuji pro něj, pracuji v jeho jméně. Já potřebuji porazit ty, co jsou před těma branama. Před vaší vesnici, co tam chodí. Trpaslík nepracuje s panem Skellenem. Pan Skellen je magister. Velevážená osoba, dokonce hlavou magistéria. Ty tomu nebudeš rozumět, ale já jsem trpaslík, který je z budoucnosti. Odejdi! Jdu zpátky, odejdu kousek. Vidíš, jak odstupuješ, tak jak se ti ostatní kolem něj, jak se začnou pohybovat vůči tobě. Mm-hmm. Vidíš, že se přestali pohybovat synchronně. A jak on se drží za tu hlavu, tak oni jakoby se začínají vlastně rozpohybávat a jdou rychleji směrem k tobě. On jako... A prostě se tam drží a teď on jakoby není schopný reagovat. Mm-hmm. Jsou od tebe třeba 15 metrů. Co děláš? Já jsem mezi domama, jako teď. Ty jsi vystoupil před, takže i máš za sebou ty domy ještě. Jo, tak já zkusím prostě jenom... Jedu pomalu, normálně couváme za jeden z těch domů. Aha. Oni tak když zacouváš, tak normálně se zpoza rohu objeví prostě dva. A jeden do tebe normálně točí. Normálně na tebe skáče a seká ti po obličeji. Dobře. Máš aktivní obranu. 9. Ne, sorry. 17. Tak to je v pořádku. Tak to dokážeš vykrejt. Díky tomu, že máš takhle obrovskou obranu, tak si dokážeš i poodstoupit a všimneš si, že vlastně za tebou běží ještě druhej. A zatím se ta šestice zbyla, tak se teď zasekla. A vidíš, jak on ten vzadu, tak jak tam si rve ty vlasy a kouká na ně, ale ti dva prostě do tebe doma jdou. Co děláš? Jak daleko jsem do té vody? 15 metrů. Jo. Je to na, jakoby, kdyby chtěl, tak je to na rozběh asi. No, jasně. Oni jsou vedle sebe? Aha. Já zkusím omráčit, ne ostrou stranou sekery, ale se rozpráchnu, jak kdyby kružný sek. Adrenalin asi bych měl mít na to teďka. No, neměl bych mít, to jsou tři adrenaliny. Dobře, udělám něco jiného. Normálně se rozběhnu a skočím do té vody. Dobře, rozbíháš se, to asi neházej, jo. Oni vlastně tě pronásledují, ale zpomalujou. Skočíš šipku. A končíš prostě pod vodou v tuhle chvíli. Než se zanořuješ, tak uslyšíš jenom přichází! A to je vlastně to, co spod pak slyšel. Fuck. Mezitím vy dva, Borgaš se prozatím nevrací. Budete mít v plánu něco dělat do té doby? Nebo ty už se můžeš asi probrat, je to 15 minut. Řekněme, že uběhlo 15-20 minut od té doby, co Borgaš odešel. Chcete něco dělat nebo na něj vyloženě počkat? Měli jsme nějakou domluvu, jako no. Jsem tady do půl hodiny. Nemám pocit. Nebo... No, já se ptám čistě tak, na to, čekám, jestli... Nemám žádný speciální plán. Co takhle jiný byl sehnat? Je to malý tady ten háječek, ale třeba nějaké plody, něco by se tu snad jako najít dalo, nebo nějaký vajíčka tady. Můžeš zkusit. Já tady počkám. Zkusím, no. Pořádně se tady jako rozlídnu, chci se mrknout směrem k tomu táboru, jestli tam nejsou nějaké hlídky směrem k nám, ve smyslu tady jako za cestou a podobně, jo, ať tam nelozím po stromech mezi tím, co oni jako koukají mým směrem, takže jako v téhle opatrnosti, no a pak se tam chci podívat po něčem k snědku. Dobrá, hoď mi tím pánem nejdřív postřeh. Jasně, jdem postřehovat, tak postřehnem, že 14. Zhodil kryt, co? Mhm. Dobrá, sleduješ ten prostor, ještě si hoď to přežití, ať si to dokážu vyhodnotit, ten postřeh je neskutečný. Jasně, super přežití v přírodě, to máme, to je 10. Mhm. 10, jo,
Hele, najdeš pár králíků, to je v pohodě, nebo dokáže se prostě zorientovat i kolem jídla. Ten tvůj postřeh 14 ale, vlastně jak se začneš rozlížet po tom rozložením stráží, jestli někteří jdou směrem k vám a celkově na dění v táboře, tak jak seš teď na menší vyvýšení třeba i, tak zaregistruješ jednu věc. Je to asi trochu štěstí, jak jsi přejížděl pohledem, nebo je to prostě tvůj vyvinutý zrak a cit pro věcně věci. Ty jsi taky ten typický člověk, který, že jo, když jste někde v podzemí a ostatní vědí, co hledají a ty ne, tak prostě náhodou odevřeš obraz a tam to je. Tak máš pocit, kdyby se to stalo znova. Ty vlastně uprostřed toho tábora si všimneš dvou lidí, kteří tam vůbec nepatřejí. Mm-hmm. Protože na sebe mají oblečení vašeho království. Jeden je silně zakrvácený a sedí. Mm-hmm. A před ním stojí dvojice vojáků Maedras, zjevně spolu konverzujou a on ukazuje, on vlastně si takhle drží hrudník, on ho tam, ten druhý ho tam zavazuje a on vlastně ukazuje směrem za ten tábor do hor. Jo. Do toho kopce vlastně, ze kterého jste přišli, tak tam někam jako mává a zjevně s ním nějakým způsobem konverzuje. Jasně, a ten druhý, říkali jsme tam dva. Ten druhý ho zavazuje a jo, asi se ho doptává a nějakým způsobem tam jakoby si předává informace v této čtveřici. Jasně. Jako jeho pokynu. Pak se teda asi musíš vrátit a můžeš to říct až s nima. Jo, takhle. Že jsi byl mimo. Jakoby mimo ten prostor, takže musel si se pak vrátit zpátky v rám z toho lesíka. Jo, jasně, jakože jsem vylezl někam trošku sám, že jo, samozřejmě, šel ses prohlídnout, ten je to kousek za lesem. A pak hele, bemu ty plody, to jídlo prostě, nějakého toho králíka takhle prostě sebou docupit tam k vám. Hele, mám tady dnešní úlovek a mimo to koukal jsem na ten tábor a viděl jsem tam něco fakt podezřelého. Viděl jsem tam nějaký dva chlápky, který byli nejspíš od nás, protože byli oblečený podle naší módy. Rozhodně to nebyl nikdo z říše ani od Maedras. Jeden byl dost silně zakrvácený. Podle mě dostal nějakou parádní ránu pod žebra. To byl vězeň jejich? Nevypadalo to. Ne. Neviděl jsem žádná pouta nebo něco podobného. Hlavně byl venku a mluvil s nějakýma vojákama. Něco, předávali si nějaký informace a ukazoval směrem tady do hor. Tady do hor. Tady. Tam do hor, odkud jste přišli. Jo. Ukazoval směrem do hor. Musí tam být nějaká další strana, která na ně útočí. A nebo zhouba. Je to možný. Musí to být ještě někdo jiný, ten, s kým bojovali včera, když jsme, nebo bojovali. Byl tam nějaký rozruch. To každopádně, asi tady jsme uprostřed nějakého konfliktu, o kterým víme, ale velký kulový. Možná ten zraněný přišel právě z toho, od toho vozu, kde jsme byli včera. Je to možný, ale proč jsou tam lidi jako z našeho království? To mě znepokojuje, možná to jsou nějací, co se přidali na stranu Maedras? Možný to je. Možný je všechno dneska v tomhletom třetíhle době. Každopádně, zatímco co předáváte, tak já si tam Borgaše, který je teď momentálně na dně. Co děláš? Budeš se vracet, nebo už... Co ti dva? Co šli za? Odvrátili se a pak odešli, nejspíš. Nebo minimálně s dobou neskáčou do vody. Já jsem slyšel, že oni vlastně říkali, oni zašli, nebo ti, co byli, nezastření, co měli trochu víc z toho mozku, rozumu, tak říkali, že přichází. Patrně. Bo zaslech si něco, jako přichází. Tak ještě bych chtěl jít zpátky si podívat jako s těma očima. Stačí, hele, jenom vykouknout, aby si zjistil, co se děje. Jo. Všímáš si, jak klíčník vstupuje mezi ně, vlastně přichází s tím mečem, jak se mu staví hradba a on prostě se rozebíhá, v jednu chvíli vyskakuje a snaží se normálně prorvat se skrz. Sekne tam dvakrát, zabije tam dva prostě nakažení. Ty si všimneš, že tři z těch náhodně rozmístěných takže normálně vezmou ruce a začnou takhle roztahovat a z jejich dlaní tak vyrůstá modrá bariéra, která se sune dopředu a vlastně ve chvíli, kdy narazí k němu, tak ho začne odtlačovat dozadu. On vždycky jakoby to zkusí rozehnat skrz vlastně svoje schopnosti, on má vlastně takový ty rohy na té helmě, který pohlcují magii, tak vždycky protlačí se skrz, rozsekne tam další dva, oni na něj naskáčou a vyloženě ho jako zatlačí. Celý to trvá třeba 5 minut a oni ho potom vytlačej a on chvilku stojí, pak se obrací a vrací se zpátky do jeskyně, zpátky vlastně mezi svoje. Oni potom vlastně zase stáhnou ty ruce, ta bariéra modrá se vrátí zpátky k ním, vrátí se jim do rukou a oni zase přestanou být aktivní.
To jsou zajímavé informace. Já se tady s těma informacemi teďka budu vracet zpátky. Dobrá, tím pádem, ty když to dozadě vyprávíš, tak vlastně Borgaš se vám vrací do prostřed té konverzace. Ah, Borgaši, výborně. Jsi v pořádku? Jo. Jo. Pojď nahoru. Jo, sundej to mokrý ze sebe, ty bláho. To je moje zbroj. Jo, jako v pohodě, klidně choď, jako mokrý mě šlo jenom o to, ať jako nenastydneš tady. Ne, to se neboj. Máme problém. No jaký? Řeknu všechno, co říkal vlastně Vojta. Asi je to jednodušší. Jo, jo. Tak byste u toho seděli, takže vám to přeříká slovo od slova prakticky. Okay. Ti ty postavy, co jsou na těch stolech, jsou ne, nějak mocné, ale hodně mocné, protože klíčník chce zabít. Jednu tu postavu pravděpodobně asi dostal, protože ten řetěz, ta postava ta nebyla a ten řetěz byl úplně zakrvácený. Takže on to pro ně jde, proto jsou tam možná ty katapulty. Je to něco strašně důležitého, co tím ta Maedra spotřebuje, aby byli mrtví možná? Nebo něco z těch těl, nebo od nich? To nedokážu říct, ale to nevím, co s tím budeme dělat, ale asi bychom měli, já nevím, pomoct. Další postup se zdá být naprosto jednoduchý, protože tohle se týká zhouby. A my víme o knize, kde jsou všechny informace, které o zhoubě potřebujeme vědět. Byly tři. Jeden je pryč, dva zbývají. Čas utíká. Sežeňme knihu a dozvíme se víc o tom, co se děje. Takhle tady budeme jenom běhat jako slepí králíci. No já bych zvážil i postup takového, řekněme, jiného ranku. A to teda, že počká, že se dostaneme do té vesnice, počkáme na toho klíčníka, jakmile bude právě tady v tomhletom, v té bitce s těma zhoubákama, tak na něho zaútočit, protože najednou máme výhodu. To je příliš nebezpečné. Ten klíčník s těma zhoubákama, nevíš, jestli ta bariéra bude držet i nás venku. Ten klíčník je úplně stejný klíčník, jako jsme s ním bojovali. Máme sice i výstroju, ale nezapomeň, že za tím hrát. Máme sice Bertrana. Ale Bertram je cvičený, válečník, to je úplně jedno, co je, víš, co udělal s náma. Mimochodem, jak to říkáš, že to je ten stejný vlastně, no. Tak ty jsi ho viděl teď znova bojovat. A je nepravděpodobný, aby dva odlišní lidi bojovali úplně totožně. Ty jsi dobrý válečník a dokážeš si všímat vzorců. Máš pocit, že tenhle bojoval úplně stejně jako ten, kterého jste zničili. Úplně stejně. A co je ještě zvláštní? Byl to ten samý klíčník, s kterým jsme bojovali, to poznám. Počkej, jak to myslíš, jako ten samý, jako že měl to samé brnění, jenom to byl třeba jiný člověk? Samozřejmě měl úplně stejné znaky, ale hýbal se stejně, měl stejné návyky, dělal stejné výpady. To nedělá člověk. Dva rozdílní lidi nebudou dělat to samé. A hlavně je to možné? Toho tam neporazíme. Ač nerad, tak souhlasím s Bertramem, že nejdůležitější se dostat do té chaty momentálně. Rad. Je to pouze logické. Pokud je tak silný, jak tvrdíte, nemá smysl se s ním utkat kvůli něčemu, co ani nevíme, jestli potřebujeme. Ne, to dává smysl. Myslím si, že to potřebujeme, ale myslím si, že potřebujeme daleko víc vidět o té zhoubě a o tom, co se momentálně děje. A kde to najdeme, to bude v té chatě, kam už jdeme prostě strašně dlouho. A jestli se nepospíšíme, tak neuvidíme, kdo na těch stolech je. A myslím si, že to by nám mohlo pomoct. Takže bych neváhal a jak říkal Bertram, vzal nohy na ramena a se snažil se dostat co nejrychleji do té chaty. Tak jo, myslím, že bychom si měli i pospíšit. Dva zbývají. Přesně tak. Mají tu svoje problémy, to znamená, nepůjdou po nás. To asi ne. A ještě jedna věc. On pokaždé někoho zabije a už jich tam není. Bude tam hodně. Je jich tam strašně moc, ale pokaždé se dostane skrz někoho. Takže on pokaždé tu bariéru na chvilku prorazí, ale zase se vrátí. Takže jdeme do té chaty. Spěchy. Dobrá. Jak jsme se bavili o tom, že nemá občas člověk časový pres, že? On ho totiž možná občas má, jenom o něm neví. Tak. Každopádně to nás vrací zpátky k naší cestovní mapě. A má otázka zní, kudy? A jak? Zdá se, že to je o něco důležitější, než bylo předtím. My jsme teďka tady u té vody, že? Já tady vrátím zpátky, jenom ať si připomeneme mapu. To nevidím. Včetně svých věcí. To bylo pro diváky, ty
No, někde tady u vody prostě. No jasně. Tady někde vede ještě cesta. Ano, zdá se, že odsud, už když jste se koukali, tak vedou dvě jako reální cesty. Jsme v tom hajku, no prostě. Jedna vede skrz oficiální cestu, respektive skrz tu, která se zdá, že bude stoupat podél toho svahu. Druhá se zdá, že je tam možnost teoreticky kolem toho jednoho vodopádu, protože tam se zdálo, že se dá jakoby docela dobře brodit a vypadá to, že tam jsou římsy, to je tady. A pak by se akorát muselo vylíst vlastně po skále nahoru, zjevně, nějak prolíst. Ono to vypadá, že tam jsou přírodní tunely. Pokud byste měli štěstí, tak by tam teoreticky mohla uvíst nějaká klikatá cestička, ale zdá se to jako teď už dvě možnosti, které tudy vedou. Štěstí no, je něco. V případě třetí, kterou si vymyslíte, víš. No za mě, když jsem šel tady má, tak jsem viděl, že jo, tady tu cestu, oni jsou tady to nehlídají, tam akorát šel. Šel bych normálně kolem vody přes ten most nahoru, to znamená, že jsme šli tady má. A asi přes ten brod, tam zase já uvidím, jestli tam bude nějaké nebezpečí. A nehrozí, že nás spíš tady uvidí, než tady? To je docela dobrý postřeh, protože tady jdeme v holou pláni a navíc ten most je jediné místo, přes které se chodí a tam jel i ten vůz. Jasně. Oni to znají tu cestu. Když takže ale to, aby jsme šli okolo, tak to musíme celé zase obejít. Bohužel ano. Když to nejnebezpečnější. Velice nerad, tak plížení nám posledně docela šlo, když se heretička trošku snaží. Když už ji musíme trpět v naší skupině, měli bychom ji využít. Hele, Bertráme, je to i Vistria. Jestli ti to ještě nedošlo. Tobě taky neříkám, pane generále, ale... To bys ale měl. Aby si nešel sám, kam bys potřeboval. Jména a názvy nejsou tak důležitá. Ale či trochu ne? Respektu by neškodilo. Protože ti to už je několikrát... nejvyšší forma respektu, kterou dokážu... Já si vážím toho, že mě tady... O pár set kilometrů na jich a už by se houpala. Nestrácejme čas. Tadle můžeme vyřešit potom. Já bych volil tu nejrychlejší cestu, protože si myslím, že to je opravdu nejdůležité, aby jsme zjistili i co je v té vesnici. Mhm. Podívej, možná mají koně, jo? Kdyby chtěli a zahlédnou nás, tak jsou u nás během... pár minut. Viděl jsi nějaké koně v tom táboře? Asi ne. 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 Uh-huh. Ne, neviděl, ale to neznamená, že je tam nemají. Kde by je měli? Ve stáji. Ale zase je pravda, že... Vevnitř v tom opevnění? Stáj tam vidět nebyla. Ty jako pirát, to bude tvoje asi standardní znalost, nedokážeš si moc představit, nevíš teda úplně odkud přijeli jako nájezdníci, ale nedokážeš si moc představit, že bys na tak extrémní vzdálenost, ještě navíc tady nejste úplně u vody, tady jste opravdu tyjo stovky kilometrů v území z houby, no stovky asi ne, ale rozhodně to kolem stovky to bude, no. Je to třeba minimálně týden cesty od jakoby nejbližší vody. Nedokážeš si moc představit, že by si přes celý oceán, moře přeplavil tolik koní, pak je ještě vedl sem a tady je nějak jako efektivně mohl používat. Pirátská znalost. Ty katapulty tam staví teď, takže nedotáhli. Jo, to je pravda. No, dobrá, no. Každopádně upozorňuji na to. Může to být riskantní, vzít to takhle. Ale je to risk. My ale nemáme čas, tak jak říkal Bertram. Tady já prostě musíme teďka riskovat, abychom... Nemáme čas. Proti nám. Teď už čas nemáme. Dobrá. Tím pádem, teda pokud jsem to pochopil správně, chcete přes most a obejít vesnici vlastně podél skaliska a dostat se tam, ano, k té cestičce a tam teda zkusit vyšplhat. Jestli to bude možné. Ale pokusíme se jít v tom území kolem vesnice třeba nějak jako se plížit po zemi. Jako minimálně ten most, to musíme... Já se možná jenom zeptám, ten břeh, není on třeba trochu jako vyvýšený, jo? Že by tam byl pár metrů jako směrem dolů k té vodě a pak ta voda moje měla by představa. Vždycky, že bychom šli jako přímo po pláži. Ne, bohužel. Ne, je to do kopce. Zase, že to je přímá pláž, že tam není. Já jsem to pochopil, jako, že si myslel, že tam je podloubí. Není. Je to rovinka. Ono totiž to i vypadá, že jak jsou to schůdky, vlastně jsou to schody, tak vlastně vy jste v tom mezischodě, to znamená ta voda, která se vyplavuje směrem k vám, tak jakoby už jenom jakoby nedostává se ještě o něco dál, jo. To znamená, zdá se, že to tady není úplně takové řešení. Jasně. Co se dá dělat? Ano. Budeme muset rychle držet se při zemi a co nejvíc tiše to jenom půjde. Tak jo. Jdeme to do jednoho hodu, budu potřebovat někoho na plížení. Já dám plížení. Budu potřebovat opět, jelikož je to poslední cestovací štase nejspíš, tak budu potřebovat ještě únavu někoho. Já hodně vydržím. A co budu chtít je ještě, aby někdo, protože se budete snažit hledat v skalách,
nějaký místo na prolezení, tak já budu potřebovat ještě atletiku, aspoň jednu. Ty máš taky asi, že? Já mám trojkovou plus sílu dvě. Já mám čtyřku. Já hodím výdrž, já hodím atletiku. Já mám čtyřku. Tak já hodím výdrž. Jo. Dobrá. Já mám sílu 5, víš? Jo, jasně. No, síla je, teda atletika je 17. Aha, to je dobré. Plížení 13. A výdrž je plná palba. Což je? 15. Já už se jenom vezu. Dobrá. Já taky. Potom, co se vám úplně jako nepovedlo prolíst těma horama, a teď jste zjistili, že teda časový pres jde proti vám, nejspíš to na vás všechny působí, adrenalin se zapíná, a přestože i Vistria už negeneruje svá křídla. Nechci úplně u klíčníka. Rozumím. Kouzlit. U klíčníka je to asi velice, velice jako netaktické. To znamená, opravdu ten adrenalin ve vás pracuje. Snažíte se plížit okolo té vesnice, což vám jde naprosto, naprosto famózně. Všímáte si, že vlastně i vy na tom pracuje nejvíc. Vy taky vlastně o ní víte, že ona vyrůstala, že na tom ostrově, kde se musela postarat sama o sebe, cvičila jí dcera, sestra. A přestože teď jakoby využívá sílu stvořitele, tak to furt nic nemění na tom, že prostě roky, než si ji vyvolil, tak roky prostě žila v poušti. A tady se to projevuje. Tady i jak jste na tom břehu, který trošku připomíná jakoby poušť, písek, tak vás vede naprosto, naprosto fenomenálně. Na tebe dobrý. Borgaš už projevil svou funkci během cestování, to jste poznali, dokáže rozložit vaše síly. Přestože tam se musíte chvilku plavat, přestože musíte i chvilku šplhat, tak on dokáže zjistit, kdy má co kdo nést. Dokáže vám ulevit třeba i v tom plavání, dokáže vás zastavit ve chvíli, už to třeba vypadá, že už je to moc, taky to, že už vám skoro křečijou svaly, tak v tu chvíli třeba zastavíte na minutku a pak jdete teprve dál. A pokud jde o Bertrama... No to jsem byl já, co jsem teďka popisoval. Tak jeho lezecké schopnosti a jeho jak se dostat nahoru na skálu... Já už nevím, jak to mám vysvětlit. My jsme to převedili, on házel výdrž a já jsem házel atletiku. Pardon, tak tohle dělal Bertram a Borgašovi lezecké schopnosti vám... umožní vylíst úplně nahoru. Jo, seš si lák. Po té skále. Je tam, oni jsou to vlastně takový tunýlky, no, to jsou vlastně skály, to znamená, ano, zjevně. On dokáže najít jeden kus té skály, který je úzký a můžete se i opírat zádama, tam tudy se vyšplháte, pak tam uvidíte kus cestičky, která se vyne nahoru. A výsledkem je to, že se dostáváte až nahoru a pak už je to jenom 100 kroků, kdy před sebou vidíte chatu. My vám děkujeme, že jste sledovali čtvrtou epizodu Života za maskou. A myslím si, že je hodně důležité mít sekeru, v které můžete dýchat pod vodou. A pokud byste ji neměli, tak dejte aspoň like nebo koment. A nebo přijďte aspoň na Instagram, protože tam aspoň vidíte, jak taková sekera vypadá. Jo, jinak ta sekera vypadá teda takto. To... Tak teď nepřijdu na Instagram. Jo. Takže hlavně nebuďte heretici a sdílejte, lajkujte. A nechávejte koment, protože to je něco, co nám pomáhá šířit slovo Strangery. Jo, nezapomeňte se dívat všude kolem sebe, kde můžete sdílet náš projekt a... Jsme na ČSFD ještě, kdybyste chtěli. Jo, náhodou úplně. Jo, a kdyby vás náhodou zajímalo, jak to bude pokračovat a co se v chatě nachází a kam se vlastně dostanou, tak nezapomeňte příští týden. Čau, Negro. Borgaš měl svůj sekeru. OK. Skamané. Skamané.